V našem psím seriálu pokračujeme s panem doktorem Ondřejem Rychlíkem a s naším psím hrdinou Osvaldem. Je trošku nervózní, konec konců jsme na operačním sále, ale operovat nebudeme. Pojďme se podívat na drápky, na tlapky. Pane doktore, péče. Tak péče o drápky. Tak normální drápky se opečovávají sami. To je v tom případě, že ten pejsek chodí tedy standardně po nějakém povrchu, kde si ty drápky otírá. V dnešní době bohužel velmi často ty pejskové moc si neotírají správně ty drápky a pak je potřeba jim trochu pomoct. To znamená, když drápky přerůstají, tak bychom je měli tedy nějakým způsobem ošetřit. Promiňte, pane doktore, jak to poznám? Třeba Osvald, má je už dlouhý nebo má je v pohodě? Nebo... Poznáte to poměrně jednoduše. Pokud si dáme Osvalda takhle narovno, neměl by drnkat těma drápkama o podložku. Pokud... Promiňte, že do toho vstupím. Veroniko, majitelku pozveme, aby ho potěšila, aby tak, aby nám to nerušil. Tady on se bojí, takže on ty drápky sám zatíná a trošku tak jako překlubuje těma pacičkama dopředu. Ale normálně je, pokud půjde po zemi, tak Osvald ty drápky přerostlé nemá. To znamená, půjde a bude se opírat teda bříšky prstů o podložku. To je ještě takové veselé téma, dejme tomu ty drápky, ale pak jsou taková smutnější téma, takové třeba torze žaludku, z čehož třeba majitelé, jako já, dogy, mají panickou hrůzu. Jak se třeba taková věc dá? Dá se to vůbec nějak preventovat nebo poznat, že k tomu dochází? Tak poznat se to určitě dá, protože to je jedna z mála diagnóz, kterou si troufne každý veterinář, jak si poznat okamžitě už ode dveří, když vidí pacienta z dálky. Jsou známé ty plemenné dispozice, to znamená, že mnohem častěji jsou postižená zvířata, které mají hluboký hrudník, velká plemena psů. Všelijakých doporučení preventivních je celá řada. Od nějakých výživových, to znamená, jaká skladba krmení, jaké granule, potom rozdělit stravu. To, co jsem říkal doteďka, tak tam si myslím, že je velmi sporná jakákoliv preventivní účinnost těchto doporučení. Ten klid, který by měl dostat teda po nakrmení pes, tak to už význam si myslím má nějaký reálný. To znamená skutečně, pokud prostě ten pes třeba žere jednou denně, tak poté, co se nažere, už by měl být v klidu. Pokud má skutečně něco reálnou, preventivní a velmi účinnou sílu nebo hodnotu, tak je to preventivní gastropexe. To znamená operace poměrně jednoduchá, kdy se žaludek těchto rizikových pacientů přišije ke stěně břišní. No, tak pojďme dál. Ještě mi napadá další taková velká kapitola u různých plemen, a to je dysplazie. Dysplazie je typicky genetické onemocnění, to znamená, je velmi výrazně ovlivněna zásadně tedy genetickou výbavou teda každého zvířete. Typický příklad je u německých ovčáků, ty byly dlouhá léta šlechtěni na to, aby měli krátkou takový ten pěkný tvar, ale současně s tím se teda v té plemenitbě tahne ten gen, který tu dysplazii způsobuje. Pokud už tedy ta dysplazie založena je, tak ji ovlivňuje spousta věcí. Na prvním místě výživa, to znamená, i když teda ideální tvar toho kloubu není, tak přesto s takovým neideálním se dá docela dobře žít poměrně dlouhou dobu. Pane doktore, s čím se ještě jako veterinář ve své praxi setkáváte nejčastěji? Co se týká mladých zvířat, štěňat a rostoucích psů, tak jsou to onemocnění, která jsou spojená s tvořící se imunitou, jsou to onemocnění, která mají zpravidla nějaký infekční původ, průjmy, obecně tedy záněty zažívacího traktu, často způsobeny parazity původně, potom jsou to onemocnění dýchacího aparátu, rýmy, záněty mandlí, hrtanu, průdušek, plíce. U starších zvířat jsou to potom onemocnění
všech možných typů orgánů, kožních onemocnění, ledvin, endokrinologická onemocnění. Dneska se ta zvířata dožívají poměrně vysokého věku a tahnou si sebou samozřejmě spoustu onemocnění, kterým se dá říkat i civilizační choroby. A takovým průřezovým jsou třeba kožní problémy, které postihují od těch nejmenších štěňat až po ta nejstarší zvířata. Pane doktore, já vám moc krát děkuju. A i když ten výčet nemocí zněl poněkud nevesele, tak se shodneme na tom, že veterinář je přítel psa a pes je přítel člověka, který by mu měl přinášet radost. Více o pejscích v dalším psím seriálu.